Badminton. Bem. Takový škody. Ježiš. Cvrčku, couvej, ještě nikdo u tebe není. A... Marku, mluv na cvrčka. Doza... Hopala. Tady to na dlouhou v žádném případě nepůjde. No, že jo, nejde, taky. Cvrčku, Leo, už jede. Marku, nikoho tam nemáš, běž blíž. Ne,
nehrajou dobře. Nehrajou to dobře moc. Pojď, Svrčku! No, teď to je trošku pozdě. Jo. Ne, skubr. Jen, stají dobrý skubry. Bez nich bych byl úplně nahraný, kdybych nemohl za... To hrozně smrdělo. Cvrčku ta zóna, Cvrčku ber tu zónu, jo? Za, zóna, Cvrčku, zóna. Máro, nezdvojujte se se Cvrčkem. Cvrčku, zóna. Kurde. Má to už první náběh, výborně, dostane diska, dlouhá. Jo, bylo, já souhlasím, souhlasím. Ne. Matouši, pojď, pojď. Kde pak přes Míšu? Ne, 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 že by to zase neměl brát Mára. Nebo jo? Ať to bude... No, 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 no! Ale taky, tady docela dobrý, docela... Ne, ne, man. Kde máte už? Kam to jde ten Svrček? Nahoru!
Osobně ne. A od liney rovnou, Matouši, seš volnej, pojď. A over. Střed, Gimli, střed. Dobrá.
Jeden ven. Jeden ven. Co? Dobrý. Pam, pam, pam. Tož navazovat. Ještě Oňo. No a dlouhá. Ne, pozdě. Ani. No, to je ideální. A teď. Maro. No, to... Taky dobrý hod tohle. Ne. Pojďte to na toho Marka Saka. Oh, what was that?